vítáme vás na slavnostním otevření naučné stezky Hartským potokem. Tak tato stezka vlastně byla 100% financována přes Mas Králové Dvorsko, právě přes program rozvoje venkova. V současné době spousta dětí ani neví, co je to les a jak les vypadá, anebo ho znají jenom z televize a z počítačů. No já doufám trošku, že se by to tady dalo i změnit a za přispění dvorských škol, které tu stezku můžou využívat, tak se to povědomí, co je to les, rozšíří. Mně teda teďka už nezbývá, než poděkovat panu Teperovi a Mas Králové Dvorsko za ten prvotní impuls budovat tuto stezku. A já budu jenom doufat, že se to všem bude líbit a každý, kdo se na to přijde podívat, se mu bude rád vracet. Děkuju. Děláme tyhle ty stezky po celém území České republiky, děláme to rádi, baví nás to a snažíme se děti i dospělé trošku přiblížit přírodě. Na začátku krátce přítomné uvítala ředitelka MAS Králové Dvorsko Lenka Křížová. Po dalších projevech zazněly fanfáry a poté byla slavnostně přestřižena páska. To oficiálně otevřelo nově vybudovanou naučnou stezku údolím Hartského potoka ve dvoře Králové nad Labem. Už ráno před otevřením ale přicházeli první návštěvníci. Těmi byly hlavně děti z Královedvorských základních škol. Ti si tak prohlédli a prošli celou naučnou stezku jako první. I je ale vítala slavnostní fanfára v podání studentů Lesnické akademie z Trutnova. Tak dobrý den, vítáme vás tady u našeho prvního stanoviště a vy nám teďka zkusíte říct, jak se máme chovat a jak se nemáme chovat v lese. Další? Vy ty? Nezahazují se odpadky. Přesně tak, budete mít ještě další stanoviště nahoře, kde vás budou učit, jak se správně třídí a všechno. Další? Nemáme zapalovat oheň v lese. Přesně tak, mohli by chytnout stromy, když je sucho. Školáci pak procházeli jednotlivá stanoviště. Na nich se dozvěděli podrobnosti o lesní zvěři, ptactvu, hmyzu a rostlinách. Ale také si připomněli, jak se mají v lese chovat nebo jak zacházet s odpadky. Na trase si prohlédli i moderní lesní techniku na těžbu dřeva. Jak se vám líbí otevření dnešní stezky? Mně dobře. Dobře. Mně taky dobře. Co se vám nejvíc líbí na to? Opékání buřtů. Velkým zážitkem pro děti bylo opékání buřtů na připravených ohništích. Takže kromě poznávání a výuky si měli možnost odpočinout a občerstvit se. Naučná stezka má za cíl přilákat do přírody nejen děti, ale i jejich rodiče a také v nich probudit chuť se do přírody vracet. Věříme, že takových projektů bude přibývat a my brzy obdržíme pozvánku na podobnou akci. Dík patří všem, kdo se zasloužili o vybudování a otevření stezky i přípravu celé akce.